den. Nacházíme se v klidné obci Běsno, zhruba 20 km od Žatce. Tady zařazujeme do nabídky nemovitost, která má dispozici 5+1. Má pozemek 1240 metrů čtverečních. Co je výhodou domu? Dům je po rekonstrukci. Jediné, co zbývá dodělat, je fasáda. Fasádu si můžete potom udělat podle vlastních představ. Pojďme se na to společně podívat. Co tomu říkáte? Chcete bydlet v klidu nebo se rekreovat? Zaujali jsme vás nabídkou? Jestli ano, neváhejte nás kontaktovat a rádi se s vámi potkáme při společné prohlídce. Budeme se na vás těšit. Naschledanou.